Jako já jsem stejně v tom tak amatérská, že mě je úplně jedno, jak to bude. Tak jsem dostala tady od kamarádky dáreček a říkala jsem si, že udělám první unboxing v životě na svém YouTubeovém kanálu, ale nejsem si teda jistá, jestli bude první v životě, ale myslím si, že jo. Myslím si, že jsem nikdy žádný jiný unboxing nedělala. Jenomže problém unboxingu Jarmily je ten, že neumím otvírat krabičky. Jo, tak to je jako velký problém. Můžu ji roztrhat? Jasně. Já už teda tuším, co tam bude, protože jsem viděla etiketu, ale... Počkej, teďka můžeme mít nějaký jiný komentář, tak to možná střihnu. Takže, 3, 2, 1. To jsem já! To jsem já! No ale pozor, já jsem teda tu mámu Domišu slyšela, jak se jednou bavili o tom, jaké jméno dají dítěti. A ona tam, myslím, řekla Jarmila a strašně s tomu smála, jakože to je totálně blbé jméno, ale já jí chci jako teda dokázat, že to není blbé jméno, to je pěkně dobré jméno totiž. Jako. Jo, vlastně, já jsem tady! Mně to nedošlo, že ty si taky to tam můžu nechat, jo? Nevadí ti, že tam mluvíš do videa. Jo, protože prostě já jsem zvyklá já a mě to teďka necvaklo v téhle chvíli, že ty si taky Jarmila. Ale ona fakt jako já nechci kecat, ale já to najdu. Ona tam fakt říká prostě to jméno a úplně se tomu směje, jako kdyby bylo úplně debilní. Zatím je to Jarmila. Ne, tak ne. Protože to mě přijde úplně skvěle. Ale tak děkuji strašně moc, to jsem ještě nikdy neměla totiž. Myslím, tak ti bude chutnat, je to dobrý. To bude určitě strašně moc kalorické, na 100 gramů 508 kilokalorií, takže to si dám... A to je jakoby zdravá Nutella, takže... To si dám na snídani celé. Ne. Tak děkuji. Dobrý. Je, to je pěkný záběr, tam je takové, už to natáčím, tam je prostě to nebe, no, nádherné a jako fakt tady je to krásné, jsme ve Stromovce a procházíme se a je to božo. No. Ukázala hovna? Hovna jsem ještě neukázala, to jsou tady, ale já nevím, jestli to jsou hovna právě. Ale hezké to tu je, i s hovnama, i bez hoven. Ale jako psů je tady fakt hodně, takže jako pár hoven tady asi bude, no. Tak jo, to bude všechno. No my tady máme kámošku, jí se líbí asi moje mikina, můj batoh, tak se tady k nám posadila. A už nejsme dvě, ale tři, viď? Viď, čičínko? No. Nejdeš moc vidět, jak seš tady u těch mých černých věcí. No, kuk. Chceš být na YouTube? Chceš být na YouTube? Nechceš. Nechce. A to není kočičí kavárna, ona se tady nějak jako zjevila. Podívej se na ten strom. Ona se prostě mazlí s mojí mikinou asi, no. Točím, jo, takže tohle je cheesecake, jo? Cheesecake s bílou čokoládou. Ano, a tohle? A tohle je polentově pomerančový dort s pistáciemi. Jo, vůbec nevím, co to teda je, ale dala jsem si to, protože se mi to líbí. A tohle už víme, že je pan Jupiter. Kde máš Saturna? Nemá. Právě jeden den přeskočíme, protože vám tady až za chvíli dám záběry ze včerejška, kdy jsem tady zpívala a řekla jsem si, že to na ten internet prostě dám a budu se trénovat v tom, aby mi bylo jedno, jestli tam jsou chyby a jak to zní, jaký je tam zvuk a podobně. Já jsem s tady tímto měla šílené problémy, které mě blokovaly v tom zpěvu a pořád to tak jako v sobě mám, není to úplně pryč. A tak vám tady dám takový sestřih, kde jsem to nechala i s těma chybama. Je to natočené na telefon, takže samozřejmě příšerný zvuk, ale chci se v tom vážně posunout tak, aby mi bylo absolutně jedno, když mi napíše nějaký idiot, že neumím zpívat, že tam jsem udělala chybu a tam to zní blbě a jak můžu zpívat a jak můžu udělat takovou chybu, tak tady tohle to mě dříve rozhazovalo a to i bez ohledu na to, jestli mi třeba takovýto komentář přišel. Já jsem třeba byla schopná nahrávat nějakou věc na, já nevím, 50krát, aby jsem to dala celé bez chyby a potom si to jenom po sobě poslouchala, ani jsem to nikam jako nedávala, ale tady tohle to už nechci a pořád jako mám do dneška ten problém, že třeba něco zpívám, udělám nějakou chybičku a úplně to zastavím, jenomže to vlastně takhle jako nefunguje a většina, naprostá většina zpěváků ty chyby dělá a když jsou třeba při živém vystoupení, tak jako nemůžou zastavit celou písničku, oni musí se s tím naučit pracovat psychicky i vlastně jako
nějak tou technikou, kdy se to dá ještě nějak potom zvrátit a různě zakamuflovávat a stejně to jako ti posluchači často ani nepoznají a hlavně o to ani nejde a to mi už samozřejmě došlo, jenom prostě nějaké ty staré myšlenkové pochody ve mně pořád trošku přetrvávají a právě proto si říkám, že to tady dám i s tím příšerným zvukem, i s těma chybama a aspoň uslyšíte tu moji první písničku, kterou jsem složila. I když bych ráda ten svůj zpěv trénovala už jenom na svých písničkách, tak jsem přece jenom udělala výjimku, protože miluju písničku verze 02 od Evy Farné a já si na ní vlastně trénuju ty výšky, o které jsem vlastně částečně přišla tím, že jsem dříve zpívala v zábavovce asi 10 let a teď už doma moc netrénuju. Jeden z mých bloků je taky to, že tady kdysi na mě někdo klepal na topení a celkově mám prostě takový ten pocit, že mě někdo slyší a samozřejmě, že mě může někdo slyšet a není mi právě příjemné i to, jak dělám ty chyby a že to někdo jako poslouchá. Já bych fakt potřebovala nějaký barák, kde bych pořádně ten hlas otevřela zase a i kdyby prostě mi přeskakoval, což se mi prostě teďka děje ještě víc než dřív, tím jak absolutně netrénuju, tak prostě on ten hlas občas uskočí úplně jinam, než chce ta hlava, ale prostě já bych tolik z toho nebyla pak špatná, protože tady přece jenom vím, že mě někdo poslouchá nebo může mě slyšet a prostě není to úplně vončo, ale snažím se s tím nějak jako pracovat a prostě občas se tu teď snažím zpívat, i když to není tak často, jak bych si představovala, ale nerada bych o ten svůj hlas úplně totálně přišla a už to taky beru tak, že nechci být dobrá zpěvačka, já už potom netoužím, já jsem to dříve strašně chtěla, ale myslím si, že tohle není vůbec důležité, zvlášť v dnešní době, kdy jde o ten zvuk, jde o tu hudební produkci. Podle mě člověk může zpívat jak chce. Když mu někdo udělá na hovno nahrávku, tak je to úplně jedno. Naopak, člověk nemusí umět vůbec zpívat, když se spojí s dobrýma producentama, vytvoří dobrou písničku, dobře se to tam prostě všechno spojí, tak ten song může být úplně skvělý a může to vyniknout tisíckrát víc a hlavně už vím, že opravdu nejde o ten zpěv jako takový, ale o ty emoce, co vlastně z toho člověka jdou a já jsem dřív možná propadala fakt nějakému tomu perfekcionismu a tomu, že jsem nechtěla dělat chyby a úplně se z toho ztrácely ty emoce. Ve chvíli, kdy vám bude někdo zpívat nějakou árii a nebudou v tom ty emoce, tak je to úplně jedno. Takže jako tady tohle už řešit prostě nechci. A samozřejmě jde hlavně o to, že to baví mě. I kdyby mě nikdo neměl poslouchat, tak bych ty písničky chtěla dělat, ale samozřejmě budu ráda, když si třeba ty písničky nějaké ty posluchače najdou. No a jak jsem složila teda tu svoji písničku, tak jsem udělala sestřih, kde zpívám kousek teda té verze 02, na které si trénuju hlavně teda ty výšky, o které už prostě přicházím a nechci o ně úplně zase jako přijít a chci trošku jako ten zpěv zachovat a vím, že kdybych nespívala dalších 5 let, tak pak už bych vůbec jako nic asi nedala. A ráda bych právě měla prostor na to, abych mohla u těch svých vlastních skladeb trošku rozsahově jít do té šířky a aby to prostě nebylo všechno jenom na jednom tónu. A pak jsem tam právě střihla kousek té mojí písničky, kterou jsem složila a je to hrozně vtipný, jak to textově na sebe navazuje. Já jsem se tomu strašně smála. A jako je pravda, že tak geniální věc, jako je verze 02 a potom prostě ta moje první písnička, kterou jsem složila, jako je to trošku propad, ale na druhou stranu ta moje písnička je jenom nějaké demo, ještě to vůbec vlastně není hotové a právě si myslím, že tam strašně bude záležet na tom, jak se to uchopí, protože tam je hrozně tenký led, tam to může být buď příšerné, nebo to může být dobré podle mě, protože já v tom mám takovou myšlenku, že by to bylo o poruchách příjmu potravy. Já si myslím, že spíš budu dělat pozitivní písničky, ale překvapivě ta moje první písnička je spíš taková smutná. A já v tom vidím prostě ty poruchy příjmu potravy, které jsou samozřejmě jako propojené se vším možným a může si v tom každý najít to svoje, někdo prostě nějaké deprese, někdo si v tom může prostě najít jenom to, že jako neví kam dál v tom svém životě, naprosto cokoliv. A kdyby k tomu byl nějaký klip o těch poruchách příjmu potravy a ta písnička by byla dobře udělaná hudebně a právě jako to je to, o čem jsem mluvila před chvílí, kdyby tam byla dobrá hudební produkce a mohla by být i hodně jednoduchá a bylo by to hezky udělané s tím hlasem,
tak by to mohlo být podle mě i dobré. Mohla by být dobrá ta písnička. Jasně, že se nebude líbit všem, ale někomu by se určitě líbila a mě určitě taky. A navíc je to i jako první písnička, takže to tak beru, že se v tom budu i zlepšovat, v tom skládání a tak, a že si víc budu k tomu nacházet tu cestu, ale já mám z toho radost, že jsem prostě už takhle něco složila, takže to za chvíli uslyšíte. Jak se asi na mě díváš, jsem aspoň trochu jako chtěla si mě mít. Snad bychom si byli blízký, ty moje malá, nebezpečná, furt tam někde jsi. Jen tak z ničeho nic, má mysl se neovládá. Znáš, když sílu nemáš, když se ztrácíš dál. Znáš, když zhlédny míváš, když nic nevnímáš. Znáš, když zhlédny míváš, když nic nevnímáš. Máme tady opět neděli, ale ještě než se pustím do zhrnutí minulého týdne, tak moc prosím, napište mi do komentáře pod toto video číslovku, která bude představovat ideální délku deníčku v minutách. Pokud třeba cvičíte půl hodinku a pouštíte si k tomu má videa, tak napište do komentáře 30. Pokud vám vyhovují nějaké delší videa, napište tam klidně 60, jako 60 minut. A pokud třeba byste uvítali, kdyby deníčky byly 5-minutové, napište tam 5. Já budu hrozně ráda, když se najde alespoň někdo z vás a napíše mi to tam. Já se samozřejmě budu řídit podle sebe, ale kdybych viděla, že třeba máte radši další videa, tak bych to občas více natáhla, třeba ke 20 minutám, teďka pro začátek. Kdybych naopak viděla, že vám vyhovují spíše kratší videa, tak bych se to nesnažila zbytečně natahovat. No prostě určitě bych se tím trošičku řídila, ale jinak samozřejmě platí, že teď chci ty deníčky dělat spíše kratší, což vlastně znamená nějakých těch 15 minut. Vím, že pro někoho je to dlouhé, ale pro mě je to třeba kratší formát. Takže budu moc ráda, když mi napíšete číslovku do komentáře. Fakt stačí číslo, nic víc. Já budu fakt vděčná, takže předem děkuju a teď bych teda jenom v rychlosti zhrnula ten minulý týden. Pohyb bohužel stále žádný nemám, nezačala jsem ani posilovat, ani se protahovat, ani chodit na ty procházky. Když nepočítám teda tu výjimku, že jsem byla s kamarádkou v neděli, tak sedím v podstatě pořád jenom u toho počítače. Jídlo se ale zlepšilo, ta moje strava už je teďka pestřejší, i když teda to pořád není nějak ideální, v poslední době si nějak nevařím ani obědy a prostě fakt se stravuju hodně těma čokoládama a podobně, ale zase na druhou stranu jsem fakt přidala už více toho jídla a snažím se si více to jídlo chystat, i když teda teď zrovna v tomhle týdnu ani nevím, jestli jsem měla nějaký jako normální oběd, ale prostě ta strava je pestřejší, než byla předtím. Předtím to byl úplně extrém. Váha jde pořád dolů a dost rychle na mé poměry, já úplně čumím, ale je to asi fakt tím, že mám pořád od té doby, co jsem to zmiňovala, to může být tak 2 týdny zpátky, nevím jak dlouho, tak mám pořád takový zcvrklejší žaludek a jím prostě méně. A jinak moje nějaké zkušenosti s hubnutím jsou i takové, že většinou hubnu nejrychleji, když nemám ten pohyb, protože možná když mám hodně pohybu, tak mám i větší chutě na jídlo, to je logické a prostě pak mám možná větší tendenci to přehánět s tím jídlem, ale rozhodně jako vůbec neřeším to hubnutí tak, že bych si říkala, teďka budu jako hubnout rychleji, proto nepůjdu na procházku vůbec, to prostě takhle nějak vyplývá a já se o nic cíleně nesnažím, ano, v hlavě mám takovéto nastavení, ano, chci zhubnout a trošičku prostě se zaměřím na ty čísla, budu to sledovat, už to je pro mě jako důležité, takže někde v podvědomí to samozřejmě je, ale není to tak, že bych si počítala kalorie, přemýšlela nad tím, říkala si, jo, tak teďka jsem snědla tohle, tak už nesmím tohle a takovéhle věci to vůbec. Takže prostě dělám to úplně jako pocitově podle toho, jak mám hlad.
a je pravda, že trošku flákám prostě to jídlo pořád, no. Ten svůj životní styl bych mohla probírat hodinu, vzít to mnohem více do hloubky, komplexněji, ale na to teďka není prostor, to třeba v nějakém jiném videu. Jenom bych možná ještě zmínila to, že žádný záchvat přejídání jsem neměla, což asi vyplynulo z toho, co jsem říkala před chvílí. A ta váha byla dneska, nebo po dnešku, průměrná ranní váha za minulý týden je u mě 101,66. Já jsem úplně uchyl na ty čísla. Takže tam mám prostě ty dvě číslička za desetinou čárkou, já si nemůžu pomoct, ale prostě je to tak. A vychází to téměř půl kila ubytek zase od toho minulého týdne, takže jako fakt koukám, jsem za to ráda, nevadí mi, že teďka to jde takhle rychle, na mé poměry je to opravdu rychle. Protože prostě vím, že to určitě takhle nebude pořád a teďka jsem za to vlastně ráda. Já jsem i říkala, že by se mi líbilo do konce roku se tak nějak přiblížit k těm 100 kilům. Za každé kilo dole budu vděčná a je mi vlastně úplně jedno, jestli té stovky dosáhnu do konce roku nebo až někdy v příštím roce. Tak to by bylo pro dnešní video všechno, ale chci ještě na úplný závěr zmínit, že právě pracuju na Q&A, které mám natočené, mám ho už i částečně zpracované, takže věřím, že by mohlo vyjít možná do konce měsíce. Nechci úplně slibovat ty termíny, protože to u mě nefunguje, ale vážně by to mohlo být už hodně brzo a bude to tak 45-minutové video. Vykecávám se tam o docela hustých věcech, takže se máte na co těšit a to zvlášť vy, kteří máte rádi ty moje vykecávačky a dlouhá videa. A určitě mi teda napište do komentáře, jak by podle vás měly být dlouhé deníčky. Stačí napsat jedno číslo, které bude představovat tu minutovou stopáž. Tak se mějte krásně, koukejte na další deníček, napište to do komentáře, jak má být dlouhý a ahoj!